30-0. Určitě nejlepší výměna. Jankovičová byla pozdě na tom úderu. Ale. Ano. Vynikající. Opět skvělý servis do středu kurtu. Ti pro speciálku Kuzněcovovou. Ale teď jako by Kuzněcová přemýšlela až hodně dlouho. Polejně se balónek sklouzl, málem sebou vzal taky Jelenu Janku. Je Světlana Kuzněcová tou hráčkou, která se snaží hrát a která tenisově je na výši během úvodních 5 gemů. Další paráda. Skvělá obrana, ale Světlana Kuzněcová má v té ruce jistotu. A teď trochu štěstíčko na tom returnu, což Světleně Kuzněcové fantasticky do protipohybu. Vynikající výměna. Ani velká odvaha Jeleny Jankovičové teď nestačí. Přímý bod v podání končí tento game a také první sadu Světlana. Že první sada opravdu trvala ani ne půl hodiny. Vynikající druhý servis, i když se mi to na... Teď si Jankovičová měla... Geniální, geniální z obou stran, jak ten obraný... To byl panečku return.
Hopla, tak teď měla Jankovičová kliku jako hrom. Schoda. Teď neuvěřitelné variace tenisových úderů, tam jsme viděli breakball za odměnu. A ten je využit. Světlana Kuzněcová jde do tráku také na začátku druhého setu. Bude toužit odvrátit rychlou porážku. Ale je to tenis dámský, takže nic nebudeme a nemůžeme tipovat. Když to jde, tak to prostě chodí jak hodiny. Že by se konečně jel... Ve stavu 40-15 je tady schoda. Ani teď ale Jankovičová nekončí. I když se Jankovičová zvedla oproti prvnímu setu, tak opět ztrácí. Krásný úder. Za to Světlana Kuzněcová je v ráži, získává serv. Přece velké povstání Jeleny Jankovičové. A čekáme marně dál, další parádní vítězný úder. Ale další parádní backhand podél čáry. Ano. Když potřebuje, tak Světlana... A další paráda. 40-30, Kuzněcová nepovolila Jankovi. Ten také využívá perfektním pohybem a ještě lepšími forehandy.
Jo. Ano. 4. Dva míčky teď. Nula 30. Zvláště když Jankovičová vytáhla další skvělý úder. V závěru druhého setu by Jankovičová měla být povzbuzená právě tou čistou hrou. Tohle byla čára. Naprosto ukázková. Ale už jednou jsme tady měli čistou hru od Jankovičové a pranicí to nepomohlo. Bylo to na začátku druhého setu. Skvěle připraveno, Jelena Jankovičová tohle umí. Tohle byl aut. Světlana Kuzněcová utíká ze dvou setbulů. Druhé podání na čáru. Světlana Kuzněcová zahyskovala. Stále ještě žije, ale teď je v pozici skoro neřešitelné. Výborně, připravený útok. Světlana Kuzněcová získává další cenný skalp během své antukové spanilé jízdy. Tentokrát poráží Jelenu Jankovičovou 6-1 a 7-6. Až na ten jeden mini výpadek, který Světlana Kuzněcová prožila za stavu 5-3 ve druhém setu, to byla její paráda. Světlana Kuzněcová naprosto zaslouženě vyhrává tento duel. Jelena Jankovičová.